Antonín Zelenka, první zprávy CZ. Pane docente, vy jste se před malou chvilkou vrátil ze Štrasburku, pobýváte jako europoslanec v Bruselu. Jaké ohlasy mělo jmenování nebo zvolení představitelů Evropské unie? Tak myslím, že v zásadě pozitivní. Dá se říci asi tolik, že ačkoliv v první chvíli se zdálo, že ty nominace jsou trochu překvapivé, tak při vyhodnocení vlastně všechny základní kluby, ty rozhodující kluby dali najevo svou spokojenost, protože Van Rompuy je zkušeným vyjednávačem, bude dělat přesně to, co se od toho předsedy rady chtělo. Dokonce ta nominace svým způsobem i, bych řekl, mohla uspokojit ty kritiky Evropské ústavy, protože říkali, my nechceme žádného velkého představitele sjednocené Evropy, nechť je tam ten poctivý vyjednávací úředník a tak dál. To se stalo. Vyjednavačem je Van Rompuy asi jedním z nejlepších v Evropské unii a to, že není tím takzvaným alfa samcem, který musí být všude vidět, to je pro něj výhodou. U Cathy Ashton si pochvaluje strana evropských socialistů, která ji fakticky tedy nominovala, to, že došlo na ženskou kandidátku, to je pro nás samozřejmě vítězství. Promiňte, a také levicovou? Ano, samozřejmě levicovou kandidátku. A je také tam to, že i když ona nemá přímé zkušenosti ze zahraniční politiky, tak ona je nesmírně ostřílenou političkou z velmi náročné britské scény. Připomeňme si, že ona právě byla v čele horní sněmovny v okamžiku, kdy Británie velmi těžkou cestou adoptovala Lisabonskou smlouvu. Nakonec oni byli vlastně, tuším, první, kdo měl hotovou ratifikaci a první, kdo ji uložil do depozitáře v Římě. Takže zejména Britové nás ujišťovali, že v tomto směru posílají Evropě to nejlepší, co mají. Někdo, kdo není na konci své politické kariéry, někdo, kdo ten vrchol skutečně dosáhne v tomto období a někdo, kdo je skutečně tvrdým vyjednavačem, trpělivým vyjednavačem, někým, kdo má tu buldočí povahu a vydrží v tom dojednávání smlouv až do konce. To je Cathy Ashton. Zmínil jste Lisabonskou smlouvu, do jaké míry pozdržení ratifikace zkomplikovalo postavení České republiky v získání toho portfolia, o kterém Josep Barroso má teď v nejbližších hodinách nebo dnech rozhodnout? Tak pokud by byl za Českou republiku nominován pravicový kandidát, tak si myslím, že by to komplikovalo tu situaci velmi silně, protože je známé, že to byl prezident Klaus, kdo dělal problémy kolem Lisabonské smlouvy a je známo, že to byli poslanci, respektive senátoři ODS, z nichž polovina fakticky podala tu ústavní stížnost, která měla celý ten proces alespoň zpomalit, když ne zastavit. Ovšem, Štefan Fillé je vnímán jako nominant České sociální demokracie. V tomto směru tedy se před ním otevírají podstatně lepší pole. Vypadá to tak, že pro nás nebude připravena jenom vrátnice. Mohu říci, že v tuto chvíli Štefan Fillé má za sebou jednání s těmi hlavními představiteli bruselské levice, ať už tedy se jedná o Poula Nerupa Rasmussena nebo Martina Schulze, který je v čele parlamentní frakce socialistů a demokratů a má v tuto chvíli jejich podporu při získávání portfolia. Takže vypadá to tak, že silná pravděpodobnost je portfolio rozšiřování. Uvidíme ovšem, jak to portfolio bude definováno, protože bylo naznačeno, že by mohlo být ještě rozšířeno o určité další oblasti, určitou část nebo dokonce celou politiku sousedství. To by byla
potom ale opravdu obrovitánská odpovědnost, protože tam by spadlo potom celé Středomoří. Ale i samo rozšiřování Evropské unie je velmi významné. Pozitivum také způsobilo to, že Stefan File měl celou řadu portfolií, které byl schopen kvalifikovaně zastávat. To znamená, že tam byla i problematika dopravy. Transport je pro všechny skupiny prestižní záležitostí, protože tam se budou křižovat věci týkající se jednak těch odvětvových politik, ale dále zelené politiky. Ono se to všechno protíná právě přes ty dopravní aktivity, čili všichni o to mají obrovský zájem a my jsme rádi, že jsme udrželi i českého kandidáta ve hře o tohleto portfolio. Uvidíme, jak to dopadne. Je tam i portfolio energetiky, vzdělávání a tak dále, ale José Manuelu Barrosovi v tuhle chvíli příliš nezávidím, má to hodně složité. Ještě se vás zeptám, pane docente, váš názor na vygenerovaného z řad ODS nového ministra pro evropské záležitosti? Tak je to ministr nominovaný ODS. Mě trošku překvapuje, že ODS se domnívá, že novému ministrovi pomohou jeho zkušenosti z Austrálie. Není mi to tak úplně jasné, tahle ta souvislost. Na druhé straně si řekněme, že to tedy bude vykonáváno tím úřednickým způsobem po to relativně krátké období. Nevím, jestli to znamená tak velkou posilu naší evropské diplomacie. Čili můj dojem je v první chvíli trošku rozpačitý. Na druhé straně jsem český poslanec a budu spolupracovat dobře a vstřícně s jakýmkoliv ministrem, kterého česká vláda nominuje, protože je to prostě má národní povinnost.